Dobra, pochopil ty vole. Co bych se smál a pak se přestal smát? Kdyby se přestal smát? Jak si tady vlez tady do toho compoundu, jo, kdyby tady vole, něco tak, bylo, kdyby no. Tady bouchla bomba, ty vole. Jo, to by prostě bylo já jsem zajímavý. 15 metrů za tebou, vole, jenom. Ty byste si jenom smál, no. A já jdu, ty pičovi. Jsme v tom compoundu. Rozumím, co jsem stalo. Přijdu za náma, protože asi můžou, nebo já nevím. Hele, já nevím, ať jsem jenom hodím je donesem, ne, není to musím chodit. Oni už jsou tady na tom crash typeu, takže se tam vrátíme a budeme dělat. Jim zajistím 360 km můžu přistát a maximálně. Okay, right. Kouřík. Co? Kamín, tak hodím maximálně kouřík. Takže tady přišel neviditelný vrtulník, hodil je sama a můžete se vrátit zpátky. No, tak mám ti vzkázat, že tam přiletěl neviditelný vrtulník, hodil je tam a mám se vrátit zpátky. A jdem zpátky, piece of shit. Arte. A tam máme dalšího snipera, v mešitě je v takový mini věžice, právě že na úplně straně v té věži. Rozumím šefe, jakmile doběhneme, vole, tak se na to zkusím mrknout. Pojď. No, jdu, já vím. Machine, já to slyším taky. Vyhrává. Dělej. Nejspíš tam bírají ty bylo. Oh, it works. Já nevím už. To mám napsat hashtag bau. To je tady. Pak by si tak představil hned hashtag Neil, ne? Jo no. Ano. Zase. I Mariňáku, ten gear se ti fakt poved. Jseš rychlejší, a? Máš nicečko. Já nechci. All fact wood. A to nebudeš tomu věřit, ale byl tady pravý Goto. Prej máme na ty mešitě v nějaký side věžice nebo co, vole, je prej týpek, vole, s puškou, takže... Well. Já tam mám dva lidi, abyste si byli vědomí furt vpřed, jo. Jsou zatím živí. Že máš dva lidi? No já tam mám půlku svýho týmu, proč myslíš, že jsme dva, vole, jo, ty jsi myslel, že jsou mrtví. Jsou na cestě, vole, na 041-047. Hraje do toho rádia, ty vole. Kdač. Tašky, co? Však nevíš, proti komu bojujem? Promiň, Hart. Tak jo, Arkane. To by modulární tašky. A dotáhne to tomu fire týmu. Budete první do toho města. No tak jo, tak pojď, Harte, vole. Alfa je charge. A drží se na katalogu. Jdem za váma, najdět tam nějaký pěkný cover. Tak ho najdi, neříkám, že mi to musí říkat. To jsme ho dávno našli, budou jsme tady. Pa. Tak jo, Alfa 2 vyhráš. Ty vole. Uhu. Blik. Cvak. Příjem. Blik, cvak, příjem. Pravý varle, vole. Taký varle. Allez vous français? Nein. Monsieur. Nein. Nein. Ich spreche nicht Franz. Französisch. This is the Germany, nicht Franz. Germany. Deutsch, Deutsch. Ano, asi tak. Tak. To myslíte vážně. Zase jsme v kanálu, jo. Já jsem myslel, že se zase budeme schovávat v kanálu, ty vole. Skoro. Jsme tak nějak na místě, no. Rozumím, máte tam nějaký crate nebo tam jen mezi těma? Jsou tady, je tady kanál a nějaký šutry, je to v pohodě. Rozumím, dotáhneme vás a potom budete pokračovat do mě. Tady jednička, jsme taky jak na místě. V kanálu, vole. Dvojka na místě. Rozumím, Alfa 3 může vyrazit. Jo, vidím to, no. Zbytek Alf
na nejvyšší věž, nejvyšší věž, nejvyšší věž, jo, vidím. Ty ho nevidíš, Harto? Já ho vidím úplně, krásně. Vidím ho, uprostřed věže. Jo. Bych to až zaznačil, ty vole, jdu daleko. Řekni, jestli ho mám sundat, jako jo, ale nemyslím si, že je to nutný. Je to 610. Cool. To je to. 80, 620. To je to? To je přímo na tom tom, na tom sráči, na ty budově. Postání HMT, ano, na mešitě. No. No, tak proč tam chtějí střílet, vole? Já nechci. No, duchy chce. No, nechci, tak říkám, že tam je marksman. No. Já už jsem vám ho zaznačil, vole, mezi tím, jak se vy tady domlouváte. Dobrý den. Sráč, jdem dopředu. Sráč, tě rozumu. Sráč na cestě. To není sračka na cestě, tak je to dobrý. Tak nic neříkej a střílej. Pojďte dovnitř, vy sráči. Já si lehnu na cestu. Já ne. Harte, kde jsi to zůstal, vole? Já to mám prohlížet sám. No když s tím, s Exem. Exem má Exem, nešel s tebou, už jdu. Tak pokračujte nějak podle těch šipek, jak kusovíte. Prej, po nás někdo střílí s Nordwestu. Co? Pojďte sračky, tady čisto, na druhou stranu. Běžte dál. Ečko nám říká, že nastavil nepřátelé minomety a za chvíli tady budeme pod pavu, takže pohněte. Úžasný. Ečko, tady trojka, máme jít dál, nebo jak? Pozitivní. Tak jo, jdem dál, vy sráči. Makejte, charge. Tako fakt? Tak prej jo, no. Lebo jsou šutry, vole. Jak to žiješ? Jej, mám vodíru v hlavě navíc. Tak střílejte, já se začím zavážu. Když jsi na vašem místě, vole. Myslíš vážně. Tak duchy mě jsem poslal. Já myslel písk. No bomba. Jaký písk, co? No minomety. Fakt jo, já. Prdeli někde. Fakt, já to neslyšel. Jsem byl rád, že žiju. Au. Já bych řekl south. A furt po nás něco lítá, vole. Au. No Jeb. Tu sračku nevidím, nelítá to zprava někde, vole. Já nevím, já slyším southwest. Na zem, vole, kouř. Sypte na to, vole. Hážu kouř. Hážu taky, blbej vítr. Nebudem ready, vole, střílí po nás nějaká sračka, kterou nevidíme, vole. Jo, a tohle je co teď praská, vole? Někdo zraněný, pánové? Kinder vejíčko, vole? Ne. Asi jo. No. Někde ze southwestu, southwest. Southwest to je, ale nevím vzdálenost absolutně nic. Z toho hlavičku? Není možný, kde? Máte ho sráče? Nikdo ho nemá. Někoho jste tady nechali? Jelejte. Jo,
Dobrý, dobrý, stůjte tam, vole, nikam nechoďte. Exo se sem doplazí, vole. Tamhle, vole, něco. Kde? Kam to střílíš, Foxy? Přes ty keře. Jo, jako... Wellwood. Tak jestli to je tam, tak to stejně neuvidíme. Jsem se tam hýblo za keřima, vole, nebo co. Nevím, možná kecám, ale mám dojem, že se tam něco hloub. Ale ty to máme v pohodě, tak pušujem, pojďte, pojďte. Pojďte. Tak jo, ty vole, jsme v pohodě? Tak ne, wow, ne, ne, jo vole, hážu si na vlastní baráky, vole, minomety to. Ale trojka už je na okraji města, vůbec. Uvidíme, jestli bude moc, spíš ne. Ty vole, střepiny do piče? To bylo hodně blízko. Hele, zatím docela dobrý, hele, jdem přes tu cestu. Přesal dostuje něco dalšího, to je šílenství, já bych šel kolem tady toho baráku. Jo, pojďme. Lehka. Co to? Tam tu necháš? Nespadte jsme to na ně vlivě. Dobré, dobré. Takže jsem zavřel já, vypadalo to čistý. Blech, už jsem tady. Jo, běž. Okej. Okay. Běž, budu to kryt. Já mám kulomet, ty jdi. Tak jdu, no. Akurát nevím, jestli byste se měl posouvat jako dál. Spíš bych zaujal nějakou pevnou pozici. No, pokryjte ho, Harte, pojď, pojď. Wow. Au. Komad. Komada. Už mám tam status. Tady alfa jednička, jsme v pohodě a celý. Jsem schytal leky, co si. Musím se vázat. Vyvažte se, vážte se. Odvaž se, odvaž se. Ready. Paráda. Cink. Zacinkal příbor o talíř. Ne, pojďme to, pojďme dál doprava. Jídlo. Pojďme dál najíst. Že? Dobrý, zůstaň tady, jdu. Dobrá, čistý. Já ti dám čistý, moje prdele čistá, vole. Pojďte, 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 nechte Harta kryt. Dobrý, Harte, pojď. Nemám vůbec žádnou staminu. To je dobré. Vidím prázdno 50. Všem Alfa, kolik z vás už je ve městě? No, Northeast, koukej na ty střeše, vole. Někdo ho zachránil. Jdem na jich už, pojďte. Proč? Jirko, běž, Harte, zůstane tady krejt. Jdem mi dva, Jirko, pojď. Dobře. Na druhou stranu běž. Dobrý, creep předek. Pojďte vy dva.
hej! 50 na sere, co? Jen tu víc, vycípalo tu celý družstvo. To hápe! To jsem neslyšel. To vás hlubě. Dotáhni Arta za rok, za rok. Jo, jo, mám to. Ty vole, tady jsou na sračku na tom vandá, že stačí nebude. Ekel, tady jednička, máme tu trojku, tři z nich jsou dole, potřebujeme medika, na to nám nebude stačit na dáži. Rozumím, už jsme doběli do města, hnedka, to jsme. Kde potřebujete medit? Oh shit, ty. Parvel, tady fačujete uprostřed ničeho. Pojďte stáhnout do baráku, Michal. Myslíš? Nebo tady aspoň je smou, vole, nosa. A my jsme prdeli v tý mešity, za který jíš, taky jo, jde. Jo, tady vedle do baráku to půjde. Ty nebyl čas. Já vezmu vás. Jde do baráku, jenom to, ne? Beru exo. Čekaj, no, kde byste, pojď tím vyčistit ten barák. Levý dveře, kůžičky. Levý. Super, babi. Tam škoda. Alfa 2 má to AT. Patron 858 disconnected from your channel. Na trojku markera je tam tank guvernérovi vel. To je jedno, kliknu po ty schody, než do toho, než dekorácím. Takže počkejte na úspěšnou vrtulníku a potom to, já bych však zkusil odtrat. Co to kurva bylo, ty vole? Rozumím, the fuck? Really? Really? Petron 858 joined your channel. Morfín, levou ruku. Dej mu krev. Ještě mu dám jeden morfín. Všem alfám, přilítá jsem vrtulník a alfa 3, už jste v pořádku? Alfa 3 už jsme relativně nahoře. Rozumím. Harte, jsi šel OK už? Alfa 2, vrtulník, Brej nemá vrtulníky tankovýho, takže zkuste urvat tuto, ten tam. Jasný. Už mu to pícháte? Jo, jo. Tam má tam krev, ale se nezvednu. Dávám epi. Mně už někdo dal mou krev. Můžu mít tedy kouzlo, tady Hellfire, takže vystřelte, pokud minete, nebo nezničíte, tak napusete a schovejte se. Těžký případ normálně. Tak jo. Ty vole, střepěný fakt. Ty vole, to je tank? Jo, prej, tam máme tank. Všem alfa, trojko potřebujete ty bandáže? Kurva, jsem jo, Axel, potřebovali jsme něco. Jo, já mám dvě taky. Takže tady dvojka, naši tankem a nám je strom, bohužel asi odsud nesejmám. A rozumím. A dík. Ne, to bych se mu nenabídnul. Ty vole, šefe, já jsem tu 50 ani neslyšel, že tam jela zase, klasika. Já taky ne. Já jsem se až teď dozvěděl, že tam něco jela. Já jsem vykouk, prostě začalo něco kropit, když jsem prolízal otvorem ty vole zatím, za exem, a on to chudák ty vole schytal naplno. Já to taky schytal asi ty vole. Já jsem vylez, pak jsem vystřílel ty vole půl pásu do sráče a on nepadl. Tak jo, vrtulník se poletí do oblasti, pokusí se zasunout ten tank všem týmu, asi bych se posunul víc do města, zase padem jenom Prej se přeletí nějaký vrtulník sundat ten tank, takže... Axel tady trojko, potřeboval bychom spíš bandáže k nám dostat, ale přežijím už bez toho, ur. Procházím, pojďte ven. Pojďte ven, jdem hlouběji. Zatím se přesunujte do lince. Ready. Levá čistá, krvím pět. Čisto, jdu. Roh, ready. Jdu. Dobrý, pohoda, běžte dopředu. Actual, tady jednička, zopakujte mi prosím vás, jaký máme rozkazy ještě jednou. Přesunout se víc hloub do města, ať na nás vůbec nemůžu žovat za ty minomety už.
Jednička rozumí. Tu. Jo. Tak dobrý, vrtulník padla, budem se vyhýbat tanku a zkusíme odjíždět po 20. tečkám, až půjdem blíž. Dobrý, dopředu, dopředu. Vole, těch 7 kg v rukách je znát. Jo, no, už začíná být trošku creepy. Konečně. No, konečně, ty vole. Wow. Z 50, to lítá daleko. No, ale něco u mě. Jo, hele, počkáme tady zatím to. Že tady máme jeden tým další, no. Můžu se podívat tamhle nahoru do toho bílého baráku? Jo, zkus tam vylíst. Ježišmarja. Aha, tak už se mi tam nechce. Tak tam nechoď. My už jsme to proběhli v klidu, vole. Jasně, no. Exo, jo, Exo, běž za ním. Ale já jsem se kryl za tu zvíčku. Ještě chtěl vidět, kdyby to tam našmaril, ty vole, s výbušnou. Jirko, ohledněte to, zkuste vylézt nahoru, aspoň trošičku po schodech a moc se neodkryvejte. No. Pohodě, já nic nekryju momentálně, no, kryju, nekryju. Já mám tady ten průchod. Já ti kryju ten vest. Co tam nasral, vole? To je kokot, ty vole. Dobrý, už nekryju ten průchod. Já se podívám na tu červenou, co tam mají. Ale co actual, vole, nějak zrámadlo, vole. Máte si něco? Já se jdu najíst, vole. Jo, něco říkal. Něco nedávno říkal. Actual, to hraje opravdový actual teďka. To je tým, který bude sedět na prdeli a čekat, až uděláme tým. Tak by actual, vole, protože jestli to neschytali od toho tanku. Tady už se o tom mluvilo. Actual, tady trojka zpráva, Hour. Hele, nepřeběhneme do baráku, ten by se dobře bránil před náma. Jo, jenom... Tak běžte! Nemám nic tam, no jako tady jednička, jak se na tom bude? My vás vytáhneme, až umřete. Tady dvojka máme jednoho člena down, až ho zvedneme, přesuneme se nějak k tomu tanku. Už mimochodem už považuju tak nějak Axel za mrtvej, takže... Přebíhejte, abyste do té budovy. Jděte vystráčit, nějak vás pokryjem. Možná. No, tak příště bys mohl počkat, až ti řekl, že to bylo taky pokrytý. Nemáš. Tak běž a polo. Polo, vole, utíkej, co se tady bálíš, kurva. Utíkej! Ne, jdi pryč, to piče. Lehne naprostřed silnice. Wow. Jinak vyhotuj se tank, jo, další. Stále, zase, vole. No, to je u Hele, počkáme chviličku až to. Až umřou tady tihleti. Hele, krém to špatně, exoplente, ty máš tvou stranu exoplente, you piece of shit, a já tvou, děkuju. No, ne, pokud chcete vylíst. No, nechcem vylíst, nevylízej, kurva, proč máš ve... Ne, zasuň svou prdel, děkuju. Tady. Už jsme se měli vystavovat třeba, když tam musíme. Tak, zůstaň, tam buď. Počkáme, než se ozve Axel. Axel, tady trojka, zpráva over. Co to kurva, co ti je jako? Co? Jako kobra. Wow. Jo, je to kobra. Nějaká jsem viděl nějaký náboj, jako jsem na to zálek. Axel, tady trojka, zpráva over. Oni jsou mrtví očividně, vole. Bychom je od tam mohli vytáhnout, pokud to půjde. No musím na to vysrat. Dvojka se hýbe, proč dvojka, vytáhne. Dvojka tady, trojka, zpráva ur. Dvojka, Alfa 3, teď jsem se probral, pošli zprávu. Rozumím, chtěli jsme vědět, jestli náhodou nejste bezvědomí třeba, jestli vás dvojka nemohla vyzvednout. Tak se to zařiďte, over. Sundáme, pokusíme se sundat ten tank, jestli ho nesundal už ten empač. Nevíme. Prcaný, wow. Strašně. Střelba, vest. Na vestu to bouchlo něco, kurveně. Tady je na southeast od naší pozice zhruba 150 metrů. Prej, southeast od pozice, nevím koho, je tank.
A ono to tak vypadá, že ta kobra tam spadla jako na ten Northwest. Že jo? Actual tady trojka na Southwest od nás, asi 300 metrů, vypadá to, že tam spadla ta kobra, Our. Rozumím, podívám se, jestli tam co mi bylo těžší. Dým vidíte, enjoy, over and out. Vidíte, enjoy. Tam nejsou, takže asi to mrtvý jde v nářiště. Kámo. Rozumím. Ten tank je ještě pořád živej. By the way, všem jednotka. Všem jednotkám tady trojka, prej ten tank je ještě furt živej. Tady dvojka, ne, už ho... hoří. Prej už hoří, harde. Co? Prej už hoří. Jo, no hurá, ty vole, konečně. Tak zas, vole, boty na zemi museli ty vole něco províst, aby se dělo, viď? Já mám ještě, já jsem taky tam. Mám ještě tak 6. Ale, po co se dá pěchli? Vole, jdem do ledoho, dva spadli, přece jeden na začátku a druhý potom hned jak přivítával. Po kobru. Jo? Jo, kobra. To ještě druhý výbuch, jak jsme seděli na zemi u toho hořícího vraku. Jsou piloti, vole. Tak já nevím, proč tady vůbec lítej, vole. Jsou úplně na začátku nejvíc zlý piloty, vole. No úplně, no ne, ale na začátku... Co to je, ty vole, tohle šílený zvuk, ne? Co? Hurá! Já nemám ani ruce na myši, vole, tě nezastřelím. Ty myslíš takový to jako... No? Jak něco protileteckýho, jak nějaký čtyřče, ty jo. No a no, u mě to totiž dělá strašně randale, kdyby zházel vole nádobí vole po kuchyni nebo něco takovýho. No to je možný, že to je čtyřče ty vole nějaký. Hmm? Nebo čtyřce, dvojče vole, dvojče, ZDSUčko, na tom, na zádi toho sráče. Něco takovýho, no. Vrtulník. Ano, je ta dvackou nebo dvackou rotačákem ano, po tanku? Ano. Potom jsem jim řekl, že potom jsi rakety, co potřebujeme. Bariňáci, něco si chtěli dokazovat, vole. Kurva, jo. Dojde se mě, Harte. Děkuji, Arkáne. Že to nese mě. Jo. Já jim, vole, teď nemůžu. Ne, nevleze se mi, nevleze se mi. Já jdu, já ho vyzeru. Jdu si do backu, ready. Ale tak jenom 8. Dvojka jste pořád, bro? Volo, ty jsme poslední, ty jo. Kurva, by si 50 krev nemá. Rozumím, já taky ne. Naši pozice postupem jsou mi na mě. Dvojka potvrdila. To bylo Vipra. Kolik jste vytáhl Michala ještě? Ne. Já tady odsad nejdu. Já tému. Abych jim docela šel pomoct. Já bych počkal. Slyšel, že jsou mrtví. Vole, Ozzy? Otoč se? Úsměv. Pirátský foto, jo? Tak počkám. Kurva, vypadni odsaď. Ty pičo, to nemyslíš vážně. No vím, že tady máme nastříkaný křížky na zde, chyba. Dvojka, to s tebou kraj. Hajdičko, na tvé. Pakuj. Hajdičko, našli si to, podnesem jeden. Jo. Dvojka ho asi našla. Prejo. Dvojka narazila na ID. Jo, to je z toho vestu někde. Podle Northwest. A dost, vole, já lezu na střechu. Riven left your channel. A ho mám za barákem, viď? Jo, ne, za strumem. Strom. Ale
si? Je celý vždy. Kde si? Já jsem právě stamený, já nemůžu mu zbývat. Ale čene vole, vy jste se nám už rozrostli tam celá rodina. Jsi viděl, kolik máme Číňanů teď? A dokonce Japonce, ty vole. Harte, dokonce i ti s maskovanou pleky. Nejvěsí, dál tím více, jo. No ty vole. Harte, berte se. Dvojka, můžete se dostat tady za námo? Tady dvojka, opakuj, máme jedno na dole, musíme nejdřív ošetřit, pokračovat. Co se tady vyluhuješ, jo? Vole, kde je ten pytel sraček, co po nás furt střílí? A kurva, tak to bude blízko, to bude blízko. Duchy, já ti nerozumím ani slovo, děláš. Jo, asi jo. Chránil jsem tvůj zadek, tvůj žlutej zadek, od toho bys mě měl pár. Tak ještě tak, nám to nespadne náhodou. Co máme čistit? Postupem k mešitě, jako vypadá. OK. Hej chlapi, jdem k tý mešitě prej. Roger. Všem alfám, bacha na minomety, postupujte za trojko. Trojko, nechte si spadnout ten minomet na hlavu. Tady si nemáme nechat spadnout minomety na hlavu, tak kdyby něco tak hlaví do písku, vole. Ne, pojďte, vycházíme z budovy. A zavřete za sebou dveře, aby nebyl Hard na straně, rychle. Hard je vedle tebe, ty sračko. A vím. Proto. Pozně, prosím. Dobře. Tak jo. Hlídám North. Dělejte, běžte. Jdu. To je sráči, kryjte mi někdo mojí pravou. Kontakt, mešitě. Dělejte, běžte, dělejte, jděte všichni. Nevím, co to je. Nestřílí to. Levá střelba. Mešitě týpek, Do. 50, vole. Stal tam granát, 40 do toho vchodu tam. Al, 50 metrů. Al, ještě. Ještě dál? Jo. Cčko značky. Aha, ne, trefuješ tu obránu teď už. OK. Je mrtvý, má ten dojem. A ty chceš fakt do toho vchodu, jo? Pozdě. Dobrý, ser na něj. Čil tady jednička, potřebuje to medika, dochází na bandáže. Jo. Procházím, pozor. Co s tebou? Pojď. Já s tím kulometem, fakt trafím kulový hovno, ty vole, jak jsem zkakanej. Wow. Kurva. Kde ty vole? Tady to má první patro a balkon, šefe. Aha, fuck. Tady. Chod čistej. Jaký sedáč po nás střílí, vole. Jdu. Bacha, wow, bacha, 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 zpátky. Už ne. No pojď to skáči, pojď, jen střílej dál, vole, v klidu. Alfa 300 to jsou. Šefové. Velký kápo je dole. A nesu si ty do mě za Arkana. Tak to taky. Já se ho zanesu do mě, že se neskazí na tom slovu. Pič. Obležení, vole. A tak pojď, ty vole, já bych to žrát. Šup. Celý. Zatím. Střelilo, střelilo. Střelilo. Pojď na chodbě, jsi to ještě nedělal, co? Tak, pojď. Bandáž. Ty vole, to je hnusná díra. Vyslovanoho, to je odporná díra, to musím hned zakryt. Co ještě nám tečeš? Bez levou ruku. Co je tady? Da, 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 da.
Up, dobrý ráno. Já vidím. Adam. Tam byl naposled. Dober se. Dobrý, šéf se nehejbe. Ale je živej. Je živej. Tohle to už je třetí song? No, kde toho vidíš? Na zimu ty stábel, kde? Jak je ta zítka? Moment, paka. Všem týmům vstupujte od té strany mešity, které momentálně jsme. Nemusíte obcházet. Rěnička, my se stejně obejdem. Aspoň to tam vyklírujem. Rozumím. Ale možný už je baráku, jo? No, všem alfám status. Rěnička, všichni v celku postupujeme na západní část myšlení. Sorry, už jsem zpátky, vysráči, já. Zdár. Právě, že jsi neslyšel ty moje keci, pobavil jsem je sám sebe výjimečně. Co v nás to zastřelilo zase? Týpek přes ulici, ty jsi tam vlítnul, já jsem... Tak nějak tě nepojím, já jsem to tam viděl celý, pomal. Ale tak... Já jsem to tam, já jsem chtěl... Já tam nevlítnul, já stál vedle tebe asi půl metru. Jo, no, tak... Tam tak, stál, rozjížděl se a schytal to. Ale tak jsi to nakoupil za mě, vyloženě. Roger. Tam nic neslyším kvůli ty skurvený hudby. Slyšit na rozumnou úroveň. Tady dvojka, jdeme na naší pozici, kde máme být. Rozumím, trojka. Trojka v pohodě, jsme tady na balkóně, máme jít dovnitř, over. Rozumím, počkejte chvíli, potom budete vstupovat s náma. Rozumím, jsme tady na baráku vzadu. Dejte vědět, jak se tam můžeme přesunout. OK. Petron 858 in your channel time down. Petron. A že pošel na lepší internet. Ano. Já se zase půjdu potom vzít nějakýho toho. To je tak strašný zvuk toto. Jakože třeba... Tak jo, trojko, připravte se tuda. Jdem dolů, chlape. No tak, tátko, nevedem. Jdem dolů. Kudy se jde dolů, vole? Asi člena Alfy dvojky. Kudy se jde dolů, vole? Tady. Vud? Ready? Jo, tady, to do druhého venkem. Patra se jde venkem, ale ty to zvíc. My jsme entry team, chlapi, tak jdem. Všem alfám kromě dvojky, připravte se, budeme vstupovat do mešity a... Jdi, až k tomu vchodu. Jednička staknutá, můžeme vstupovat do hlavní budovy mešity, over. Trojka ready za 5 vteřin. Dobrá, jdeme na to. Jo, jdem dovnitř, chlapi. Čekáme. Ready. Nebo mi říct, jděte, jdem první. Mám levou. Jděte až k tým ještě, pojďte. Na městě v pohodě, jdem dovnitř, chlapi. Dovnitř. Až tak jo. Pozor, friendies. Máte to clear, hlavně, že tady něco vole vstřílíš, to není úplně. Dobrý, to tady čistý. Co to je, sestřel? Čisto. Aspoň někdy to porta použiju. Všem minutkám, tady trojka, čisto. Rozumím trojko, všem alfám, až budete mít 100 minut, tak můžem postupovat na letiště, kvůli energie, to počká. Zapte to, kamle. Robot. Začínám značit cestu. Prej půjdem na letiště, začínám značit cestu, to srač. Ne, to nejde. Robot. Je nejde rozložit, ne? Počkej, to o. To je left, right. Pife? Aha. Pife, musím AFK na vteřinu. OK. Navíc než vteřinu, aby to bylo přesně řečeno. Co děláte? Ti? Tady dvojka právě nás sudal jeden borec zezadu z okna. That bullshit.
Ečkečku, tady dým. Rozumím, medic už nemá bandáže, takže asi tak. Musíte se dát, nezlepte. Naště jsme vůdce postalců. Šel někdo vůdce postalců? Myslím, že jsme ho zastřelili, nope. To procekujte ty těla. Někde tady v rohu stál, okay. Něco zem fieldem. Ečkečku, tady dým. Jeden vypadá regulérně. To je, jak ho poznáme vůbec? Papuj si sračka. Ale očekovat budu ten. Hej, turbán, vole. Prejmá turbán, vole. Takže, hodně štěstný zhoda. Pánové, prej ten líder má turbán, najde to s turbanem, vole, I dare you. Tady leží. Byl ten za tou 50. Fakt jo. GG. Že jednotka tady jednička, vypadá to, že jsme zabili dva lidi. To je ty... GG efektivita 10%. Co to jsou za zvuky, kurva? Ten si s turbanem byl ještě na to. Hele, co slyšíte na Southeastu, tyjo, já jsem s Dragofarem úplně v řiti. Co tam slyšíte, vole, já tam slyším úplně šílený zvuky, vole, jak by mě trhal vnitřnosti, vole. Na Southeastu v dálce, vole, slyším nějaký šílený zvuky, já nevím, co to je. Petron 858 joined your channel. Dvojko status? Všem alfám, našel někdo nějaký dokumenty? Jednička negativní. Rozdejte dokumenty, prej. Rozumím, vaším úkolem je tady najít dokumenty. Co? Budeme někde pod lavičkou. Já podám kulky, vole, já nevím. Přitahu kulky, ty vole. Mám za to, že furt dolem. Dvojka, status? Děkuji. To byla hide and seek. Chopper, to je dvojka, jsme v meště. Kdyby se snadu nevšiml. A jo, rozumím, nevšiml jsem se. Víte? Jaký jsou příkazy, šéfe? Příkazy jsou hlas dokumenty. OK, tak já odepíšu na messenger. Martin, nezničil s tím granátem? Co? Já jsem čel s tím granátem. Nevím, jestli to jde vůbec. Asi dá. Co kdo takhle zastavil? Už to nebylo. Kaláhové. Tak jsem říkal, wait a second. To jsem. Ukáž. No, já věděl, že bude. Tak já mám mapiku a příště. Jaká mapa? Narta, ty vole, mapa ztratu si tady něco začínám tušit. Počkej, kde jsou... Ne, to nejsou ty dokumenty, podle mě ta mapa. Prik už něco máš. Počkej, já ho prohlídím. To už máš? No, mám 10 mapáč. Ne, nemá, ale... Počkej, teď to máš! Teď to máš. Tak co za já se mu ještě dát ty obozy. Jo. Co bylo v těch dokumentech, kapiku? Halt. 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 Ty dokumenty někdy zahodil, vole. Turfurt. Možná to ještě kontroluj. Kdo je medic? Já nemám obozy už žádný. Medic jich má 10, takže... Už nejsou obozy. On tak obírej, vole. Pěkný to máš. Teď už hledám. Jde si na strop a obírej. Dobrý, harty, pohodě. Já se taky obáleš, tak tím tak... Ale všem obám, hlavně na mapě, doufám, že říkám všechno spadí. A bude to dobré. Doufám. A Epiku? Ano. Cože tam bylo v tom dokumentu? Mapa Stratisu. Je to mapa Stratisu, kámo. Tady něco, tady okay. Něco začínám tušit. Takže v tom jedou řekové, je to asi. Ano, než v tom jedou Řekové, ale ti letí jedou v Řecku. Modrý spray, náboje, granáty. To nepotřebuješ, vezmi si tady tuhle studbu na školu. Prosím, než mě. Bohužel, to je přijálko. Tak jo, všem alfa, postupujte dle plánu označený na mapě, to vyká zase jde první. Prej máme jít podle plánu na mapě, vemte harta. Tak párové, seberte se, pojďte za mnou, setkáme se venku, zůstáme. Tak oprava, trojka má jedno, týpka AFK, tak jednička jdete první, trojka nad zadníma. Piece of shit, jednička rozumí, vedeme.
O prdele. Tak do chvíli už mám se bandáž. Chyte na mě, já to musím obvinout, já jsem našel cestu ven. A dokonce už máme i kulomet, úžasno. Tak jo, zase tam tam, já jdem. Dobře, pojde vše. Co ty máš dědnosti? Dědnosti potřem. Ano. Prej levo, budeme předvíjat. Jdem kryt levo, když jste vpravo vy. Jo prdele, ty jsou skurvený pytle. Jo, ať se to užije. Běžte další, my to pokryjeme. Tady linka, pokryjeme, pokryjeme na směr na Tě. Už můžeš. Ale nemusím. Nemusíš, jo, klidně, výhled je tu dobrý. Dělejte, pojďte za mnou. Wow. Výhled je tu dobrý, no. Tak co? Jaký máš výhled teď? Hm? Co? Co? Jak jsi to oddělával? Už vím, jaký to je, dívat se skrz zeď. Dick. Dick more. Vidím divný věci. Dívejte se na zdi. Čistý. Ať. Aby ty. What the heck? Why? Pardon, co je dál, šefe? Tak jo, trojko, jdete první. Počíváš? Ten první, vole, ten první vysrači, pojďte. Jestli tady hoří. Mimochodem počet raket, týmu. Trojka má pro jednu. Wow, vody. Oh. Trojka má dvě rakety. Ble. Pardon. Pojď leva. Kryu pravou, běžte. Kryu záda. OK. Je dál po šipkách. Exo. Děj. Exo. You piece of exo. Alfám pohyb. Exo, makej. Musím máš koukat, Jirko, když překročíš cestu. Na cestu? Zamotal, viď? Já bych se zamotal taky. Kam se má koukat, však rovně, ne? A však hej, on se nekoukal, on se nekoukal. Tak jdi, makej! To je, nesmí se tak nahlas, bože. Že? Já si vypnu zesílení, ty vole. Ty nic nerob, teraz běž. Okej, takže to chytnu, tak... Ne, dám si dal mikrofon. Tak. Víš. Ta helikoptera, vole. Nejhorší, že on je ohejbací, on prostě nezůstane na místě, takže vždycky, když si to nasadím na hlavu, vole, tak zním jinak. To je dobré. Já už taky. Pomalej. Pomalej. Když já fapuju. Nefapuj. Já se snažím. Jsi nějaká fapující sračka. Jirko, nehraj si na hrdinu a zpomal. Vím, jestli to jde. Jdem doleva. Doleva. Tady doleva. Vlevo, překračuju. Jirko, ty stůj, vole. A se čistí zatím, člověče. Tu, jdem tam, jdem do toho, jdem dovnitř. Tady si jdem sednout, vole, na to, za stůl. Pojďte dovnitř, vole, se vydejchat trochu. Nemusím, já už ho vidím. Já musím. Do na střechu, respektive do té boudy, co tam je. Tak jo. Nahrad čistý. Já si tady posedím. Tak jo, všem alfám, zastavte se někde u té benzínky. Ty si čaj? Kontakt, saut! Když si dáme zastavit u ty benzínky a bla bla bla, protože hlad řve. Kontakt ne. Out! Bože můj. Já si tě fakt tam, hlasitěj. Ty vole, emičko. Increase volume. Ne, increase volume, tak. Emičko si lítá. Drž. Mičko, nemáme kovery. Spadli před 10 minutama, vole. Jdem na jich vyhovat a bude prdel aspoň. A skonta! Aha, tak nejdem. Kde? Dau. Ty vole, jdi do prdele. Jo, ty vole. Mluvím jako člověk? Jo. Běžím na south, Jirko Krejnard. Jdem na south vyhovat.
Jedu. Do prdele. Zleva něco, nevidím na to. A zprava, vole. Do píči, vole, je tam zase nějaká posraná 50, nelez tam. A tady už jsem. Bacha, uteč. Všem týmu, máš dobře. Takhle se utíká. Můžeme pokračovat. Kamičko přistává, vynet něco. Dvojka vidí cíl helikoptéru na vestu, můžete potvrdit? Potvrduju, je to, no, asi postalecký jamička. Je tam exo vedle, vole. Takže jsi neozbrojený, nejspíš bude někoho vysazovat. Nevím, jestli jsi to nehodil exo na hlavu, ale čo už. Hele chlapi, já jsem jedna velká sračka. Všem alfám, pokračujem. Dobře. Važírku, vole. Nebo exu, nebo co toto kurva je. Okay, hej, něco sem střílí, měli bysme jít, pojďme pryč, vole. Chci zavačit hey, nohy, vole. Kontakt dole, bylo to kulomet, počkej. Kulku, jdeme na sav, bude prděl, ne, kecam, budeme na zpátky. Co čekal? Já jsem sundal, dobrý. Dobrý, ta ty buďte. Já tě buje butě, ty vole, fakt. Ležel tam a zapomněl dělá pětát. Jirko, já jí tam... Čau, ty jenom vždycky řekl, kontakt, sám, jo no, kontakt, nord, ty dole. Jo no, taky. Já jsem si ho hezky v oběh, ty vole, tak jako... A byl po mě dva granáty. Krevní oběh, vole. Krevní oběh. Zdíku to až ještě nepelítlo, to je, aby bylo po mě. Rozhodil ročičkama nožičkama sráč, ty jo. Jednička, nemusíte tak důkladně čistit. Pak, to žijí dál? Tady jednička, já nevím. Nečistíme důkladně, myslím, že... Ale dál, uvidíme, co se stane. Musíte nás hlídat vy dva, jdem s Jirkou. Já, rozumím, takže... Kde byl ten práč, který vás kapil? Vidím to. Tak se zůstaň si boudě. OK. Takže všem jednotkám, ruším plán, letiště zabezpečí střelatelní jednotky, mám zachránit Gwen, nada už ať ti zrovna. Prima mě jít do piče. Trojka, vede ke guvernérovi. Zrušili letiště, jdem za guvernérem. Trojka rozumí, jdem do piče odsaď. Jak to nám bajduje, myslím. Já se nemyslím. Jo, já jsem tě slyšel. Actual tady trojko, jdem do piče na ten východ. Exo, pojď. Hned. Nepobíhej tu mrtvolu. Dělejte... Jsi vzal, měl jsme Rolexky. Dělejte vy nefakující sračky. Ne, bandáže. Bandáže jsou cennější než Rolexky. Rolečky. Rolexky. Rolečky by byly taky dobré. To je pravda. Tak jo, jsou tam hlouzený nějaký pointy, kudy budeme vstupovat a snad to bude fungovat. Po kolikáte už utočíme na tu vilu? Po páté? Furt děláme špatně. Jo jo, to jako že... V noci přes to je... Radši sem doběhni, vole, a nekeci. Tak já zůstavím zpět na tom. Tak dám. Nobody cares. Tak já běž to. Exo, rada pro začátečníky, když chceš něco uběhnout, musíš mít zbraň skloptanou dolů. A když chceš přežít, tak nahoře. Přesně tak.
20. Fajn. Když si sedneš, je to nejlepší vždycky. Když si normálně sedneš, prostě si sedni. Když se fakt jenom to. Jo, je to úplně nejrychlejší. Ale to by si zase nechtěl stoupnout, bože, to. Si nestoupej. Potřebuju chvilku, ne tam budu. Nepotřebuješ, pojď tu. Červená, běžte. Tak hele, ten musí půjdu. Kde je Mirko, pojď. Martina, ty jsi tu stejný. Ale proto se nestojí ve dveřích. Martina, nežer tolik čokolád. Já nežeru čokolád. Já na ní nemám peníze, mám jíst. Budeš se ozvět. Procházím. HQ tady Dingo, send it. Dobrý, přežil to, jdeme. Všem týmům, ruším to, co je na mapě, jdeme přímo, všude to je prej zaminovaný. Prej jsou v ty vile miny, vole, máme jít napřímo nějak, takové, nevím, že. A chlapi, my máme pushovat, vole, takže, jako, boot, já mám staminu, takže... Tašek... Vec. Máš mít. Vážím 25 kg a nemám staminu. Tak já nevím. Nemám, že já vážím dvakrát tolik a mám. Vážím 33 a jsem v pohodě, tak já nevím, manažuji. Tak jo, tady doplníme to jen. Protože ty nosíš železo. Já to ještě nesedím jako ty. Sednutí, to je otázka, jo. Když sednete stejně, to nejrychlejší. Ale duchy, počkej, já mám půlku tým volou prostřed města ještě. Všem alfám, nečistěte to město, nejpíš tam se nebudu. Nedělejte Hartovi radost a pohněte. Harte, duchy ti nechci udělat radost, prej. Tak a kále... Ale mne bys mohl dělat radost, to jděte sem už. Vem kačky! A to... Vem tašky! Vem ka... Šefe, jsme na cestě, ale... Teď už ho zastřelím, ale ty vole, jako fakt. Braňme našeho Vietnamčíka. Ty vole, kdyby to aspoň nedělal brrrr. Všem alfa, máte všichni nabole? Tě nabiju, vole. Nabijeme granáty. Co s granátama? Jo, ty granáty, já nevím, jak mám dost ještě. Ty máš RHSkou M16, jak já mám cigelka. Já mám normální, ale mám jich 19, vole. Strašně známý hlas. Ale ty máš 19, ale jich 19 u mě. Když tak budem... Můžete se vyhodit klidně. S vámi koukáš ti, pobočkáři. Běž, Franto. Hoši je chtějí ho zabít toho, ne? Aby jsme tady, vole, čistili baráky. Na YouTube, zachránit. A je to na YouTube, aspoň to by mě nějaké spodnutí. Ať to zpeněžej hlavně. Tak jo, trojkové. Si pojďte sednout tady za tu zeď, kurva, už. Sednout ty kurva. Aha, tak dvojtě vyrážší první, trojka. Když budu mít zeměnu, tak vyražte. Sedni si, Harte. Já to myslím vážně, sedni si. Já vím, já jsem to taky vždycky všechno. A ty začnou padat minomety. Sednu si já hovno, leda, vole. Počkej, já mám. Tak neumíš si sednout. Tak jo, tak jedničko. Vole, granát a hodinu na zem. Granát! Granát! Jak letěj, ty vole! No. To jak chceš. Já mám lepší nápad, vole. To nějaký jiný blbec, ne? Granát! Jo, ten byl pravej už. Jo, byl. Já jsem tady. To je blbec, ty vole. Tak jo, Franko, vyraž to, nebo já mám celý granát. Budeme se zvědět za Franko. Já se zrovna rozložil na střeši, pojďte vyhovat a pojďte.
Taková a... rada, když já velím, tak se nedostali na střeši. Pojďte jdem. Na to se můžete tak... Snažím se šefe. Nechce mi někdo vzít ty vole, aspoň jednu bednu. Ne. Víc střílej. Přesně. Action tady trojka, přímo znamená ten hlavním vchodem, over. Pozici všude jinde, to je zamapovaný, zaminovaný, je to už na mapě. Rozumím. Prejdem prostě hlavním vchodem, jsou tam šipky, je to napsaný šturm. Pojď. Tam prázdný docela. Já mám to, já mám normálně 67 míčky, je to plas. To je tam ten Governor, který byl jsme měli zachránit, to ten tank. Mám něco zachránit? Co? Governor, Claymorka před náma. Kde? Kde? Jediný, který nebude vstupovat dovnitř, bude dvojka, a bude kryt cestu z města. Já tam nevidím fakt. Pokud tam bude něco těžkýho, tak pasovat. No, najde to si nějaký skibera. Takže už tady dvojka, takže rovno... Hodil granát, pojď preč. Pozici. Prakticky ano, ale pokud tam bude nějaký tank, tak budete dlouho. Ano, hodil granát. Tak Claymorka, tak jí ve zastřel, nebo já nevím. Mimochodem všem alfám žádný granáty, je tam nějaký Governor. Au. Ty vole. Tak už můžem, vole, už je to čistý. What the f... Někdo nepochopil, co znamená jenom hlavním vchodem, že jo? Že jo? Exo. No dobrý, tak už můžem. No, Exo nám tam umřel nespíš, protože nepochopil, co znamená ten hlavním vchodem, vole. Hlavním vchodem, po cestě. Ale co je to tady nalevo v tom průchodu ve... Záda. Nevím, ale neskoušel. Šefe, já jsem se zastal jenom tady chcípnu. Počkej, stůj. Arkane, stůj. A všem alfám, hejbej, co je? Po cestě, všude jsou miny. Pojďte na tom kodu. Co jsou to za cihličky? Co to rozumím. Ale co to je, jsou nějaký... Zbrojený kontakt na střeši. No čestým, ale... Všem dál po cestě, no. Na střeši jsou zbrojené kontakty. Prej, na střeši jsou nějaký ozbrojenci. Ale Harte, když si vzadu, tak zvedni Exa a nevybouchni u toho jako. No vole, ples, kule, kobra letí dolů. Ježiš, to jsou čuráci, ty vole. Tam tak před náma je to vole. Je to Viper down. Vydej mi pravou, prosím tě. A Black Hawk taky. Viper je dole, ne? Můžeš říct i Enfield? Ne, vydejte mi pravou, vole. Wow, mě co je, pozor. Puste mě zpátky, kurva! Já tam nejdu. Až se to vyskyn. Ale ty kasárny nemůžu zaspamovat něčím? No, asi jo, hele, to můžeš. Ty můžeš. A co byste tam povídali vtipy s Governorem? Tak dostanu granát. A tam doháze co? Tak to jsi vystřel daleko. Shit, ale teď jsem střílel do toho. Ale? To je jednak mě nefunguje. Okay. No. Jestli ještě jednou budu se říct, že vás nestíhám, ty vole. Šest, stojíme, pět minut. Pět minut jste měli počkej, abych si sednul, ty vole, dávám dohromady toho sráče. Jo, my jdem dovnitř. Tak jdem dál, vole, to nemá smysl. Prohlas, když tak zvadna. Ozy, super sony.
Počkej, abyš to. Máme guvernéra. Ti dám Ameriku. Ty vole, vy už jste uvnitř, si děláte prdele. Jak se sem se dostali, vole, my dostáváme na prdel, vole. My dostáváme na prdel, vole, a vy si tady... Ty chtěl vidět, vole. Martinu jsem naházel asi 10, vole, fosforu. A já jsem vytřídil 200 nábojů, vole, do dveří a tak jsme sem došli. The fuck. Úplně GG, ty vole. Já si potřebuji... Martinu, zkusí přepáskovat krabičky. A fešní hodinky. Jak hezký kompas. No ty, tak my dostaneme všechny sračky, vole, a vy si to tady vystřídíte. Ale takhle to normálně funguje. Actual tady Alpha 3 iPad, tady čisto vůbec skoro nikdo tady nebyl, asi 5 lidí jenom. Já jsem tam 4 lidí. A ten guvernér tam není? Prej už mají. Místo guvernéra jsme zajistili. Rozumím. Mám to tak v pohodě, já jdu dolů. Přepaskoval? Klapi, už je tady čisto, tak já nevím. Asi tady nechoďte, já nevím. Pojďte sem, nějak. Jo. Dovolení pouze dojdu. You piece of shit. Hlavně, že my jsme zajistili a ty tady nic. A nebo možný krabičku. Teď chodíš. Ale on by byl lepší v bezvědomí. Ale já mám mluvit. Prosím vás, udělejte prostor, jeden granát a jsme všichni dole, zajistěte oblast, díky. Pro více informací kontaktujte mého tiskového mluvčího. Apollo, kde je tvůj tiskový mluvčí? Martinusy, kde seš? Prosím vás, můžete mi říct, jak se, já nevím, Apollo cítil dneska? Co měl na večeři? Řekl to, nemyslel na mě pistolí, tak se cítil. To byl mikrofon. Jsi zda jej měl aspoň hodit tlumič, vole, nebo ten zajímavý... Nemám, vole. Les? Jaký les, vole, jsou tady schody, tam jak se má. Arkane, přebíhá. Já nevím, někam. Mám se schodit do schodu. Asi pro něho přiletí, nebo ty vole, takovýho. Pane, to jste kreslil vy? Já myslím, že jediný nejhle tady je... Tady máš to, jo, tohle není mozaika. Je to mozaika. Apollo, vidíš to? Tohle tam běžem, my nejsem byl ještě po cestě. Apollo? No? Co jsi říkal? Ty vole, nebo už to vidíš. To vole, nejsa. Axel, tady trojka, jak je další plán? To budeme ještě si trmat zpátky pěšky, nebo... Tam se ječky. Možná prý vořežovna od kabelovky nám něco, nevím co, asi přijdou po nás, nebo nevím. Já řekněm, že vole tašky dneska už vyrábí Beagle, to všem týmům prý pro nás přiletí extrakce, nevíme co to je, zajistěte oblast, dvojka může se přesunout do výbyla, jestli tady ještě není. Prý máme zajistit oblast, něco po nás přiletí. Jestli to není víc jak 200 metrů daleko, tak je to v pohodě. Jste na heliportu. Počkej, zastav se. Udělejte semknutou formaci kolem něj. Ježišmarja. Já půjdu krokem, pánu. Semknutě. Bude to vypadat dobře. Musím jít takový krok. Pádu ještě pomalejš než ty. Já si vytáhnu zbraň. Nemyš na něj, ty bože. Že nemůžu sednout, to tak. Počkej, já jsem řekl jen 16, blbá. Jako i Beretta nestačí na to, abys ho zabil. Jak jste tři, vole, a úplně na pou. Někdo nepočkej, tak dáme dva, ale to byl normální zástup. To se stane, když nikdo nepochopí, co je. Co je? Pojďte sem, už mi hovada. Ne, nevidím to, vypadá tak úplně... Kdo musí mě zabít? Hlavně nemám staminu, vole, jenom z toho, že tady pobíhám na místě. Co se stěšuje? Jo no. Víte co, jako letí tady helikoptér. Já nechápu, proč ho tam nesete, jako já to nechápu. Protože tady heliport a oni chtěli vylečit. Ale však to nemusíte vledat sem. Pane guvernér, letí sem Chinook. Letí sem Chinook, vy sráš, pojďte k heliportu, vlád, že pokoj. Posadil jsem, tak a přímo. Já se posadím sem, bo. Já se snažím všechny, ale ty vole, od té doby, co jsem poprvé řekl, že si potřebuju sednout, tak jsem ještě neseděl. Vojko, běžte po hlavní cestě, tam jsou miny. Znamená cirka 10 minut zpátky. That's cute. I don't care. Chcete si lehnout, já vám pomůžu bažbou. Pane, podívejte se na ně, prosím vás. Že můj mají nějaký paralizovaný a jiný ve hubou. Jestli si někdo ještě... Mimochodem, já mám zvednout ty dívky v tom Apache.
To se ptáš jako koho? No vás, jestli jako se vám tam někomu chce, protože mě moc ne. Fakt že ne. To vypadá dobře. Rozumím. Proč to letí na to město jako, protože může nebo? Proč letí na to, what the fuck? Jo, vletíme na město, však to je dobré. Však ale ne z té strany, ne vole. To ne, není. Ne, ale letiště vole, ještě má někdo vzít vole po nás. Je, já dostal teda, bude vyčištěno nějaký nasráč, že se na to má vystat. Ono to docela jedno, proč by měl lítat nad městem. A co když spadne to obydlené oblasti? Stejně letí vole pětkrát rychleji, jak by potřeboval, takže. By ho taky mohl zavolat, duchy. Ale to dobrý oblečení jsem mu vzal, nezemřel. Martinu si myslím, že ten smog budem počítat ještě jeden. Až tahle černý smoky, to mohl. K nevypráci všechny hned, až si ho zavoláme. Já beru stejně zvíky, já už žádný nevypráci. Ne, zebral si zase někdo kolá jako kvůli tomu. Už to letí. What the f... Tak já všem týmu vyklíďte prostor u té vily, bude sem přistávat ten Chinook, jestli se teda na to odváží. Protože ten Chinook bude přistávat u té vily, nevím, proč heliport je asi heliport je na ně moc dobrý, nebo co? Asi jo. Jak čelo tady jednička, věříte helikoptéře, že heliport markujeme oranžovým, černým a bílým smoukem. Pošlo prostě na ty smouky, ať pohne. No to nedýmí nebo co? Fakt nedýmí nebo co? No, ono to nějak tam vyskáče. Apollo a potom... Vlastně Apollo nevadí. Kurva. Tak jo, všem alfám, připravte se nastupovat. První nastup je jednička, dvojka, trojka, tady. Prostě fronta na banány nějak udělejte, pod normální ještě. Nastupujem poslední chlapy. Berte. Upisov všech. Tak jo, jednička na sedat. Chovem, prosím tě. Jednička na sedá. Nastupujem poslední. Zkusím ho naložit, jestli to vůbec bude. Tak nech mě ho radši, já to zkusím. Pozor, nesu náklad. Ne, mezi jedničkou sedí, dvojka na sedá. Já bych chtěl. Pochrán, nebo od tebe. Poletí ho bez tebe. Trojka nasedá. Nasedejte dovnitř. Dělejte. Petru, nepojď. Exo, vole, kurva, dělej. Co tady děláte na hejme? To je guvernér. Trojka in. Srdce. To byla pařba. Ti dávám pařbou, vole. Jo, slyšíme. Ví.
počkej, slaníme se, vole, až přiletí. Ah, jo, jasně. Vemu lano a slaním tě, vole. Bude nám tohle trvat asi 10 minut, vole, než se dostaneme na zem, vole, tím se tím lanama. Co to? Myslím, že slanit nedobrovolně moc nejde. Asi ne, no. Jestli si nemůžeš jít sám ten roub, tak jako, ale stejně je to postratelný overdare. Myslíš, že ho jde slanit dobro, jako nedobrovolně, jakože? Force fast roub him, to asi ne. Můžete mě rozvázat? Nemyslím si, Hart. Arte, nemyslím si. Můžem tě vyložit. Ještě 300 metrů. Jako vyložit. Jak se vám bude zvoňovat? Negativní, jinak to může. Co říkám? Normálně, já nechci umřít. Já chci umřít. Ale já taky. A to jsou na stopu do těch helikoptéry. Čo, kde krete? Serte na rupy, ty vole. What? Ne, vole, pojď s tím přistaň, vole, nebo tebe slaním, kula. Ten tím otvorem, prostě. Tě slaním, tyčí tě slaním, vole. Ať už přistane, vole. Arkane, no, Arkane, nekecej mi do toho, nechci mi do toho. Stejně mě neslyší, vole, ten mě neslyší, jíbe. Bohužel slyšíme. To je dobré. Tak proč to neděláte? No tak... Tak prosím vás, nechte to, dobrý, hurá, tezka. Hovno kupování. What the actual? Dobře, dobře, dobře. Kto otevřel rampu, vole, ať umře v pekle. Au, děkuju, vole, dík. Ještě to nastartuje, dobré, nastartujte to víc. Kurva už, ale. Ještě jednou. Zdraví, už. Tím kurva lítá. Jaký kokot, vole, kdo jim dal papíry do píči? Někoho přejeli, kde? Kdo? Pomoc. Ježi, co blbnete, ty vole. Vemte jim papíry, ty vole. Vole, to je Mario Mičinuk, že jo, vole. Neutro, to se nepilotoval, ty. Tam viděl, ne, to se nemí se spadli s kobrou. To se spadli s kobrou a hop, vole. Mejdej, mejdej, jdeme důl. Anové, připravte další balizek, myslím, že bude. Anové, já bych vám představil vůdce artových modulárních tašek, právě jsme ho chytli. Aha, a na tom máš Petráčka. Ty vole. Duchy, já nevážu, ty si jak abutek, vole. Ale pan Petráček? Oho. Arte, ty...